hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8859 linky S7 dopravce České dráhy dostanete Český Brod s odjezdem 18 hodin 18 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Prosím pozor, osobní vlak číslo 8859 linky S7 dopravce České dráhy dostanete Český Brod s odjezdem 18 hodin 18 minut z důvodu technické závady na vlaku nejede.